Jej. Pačky, nespoukávej to, táto, vy to potřebuješ, vyfoukni to, ať můžeš udělat obrázek. Musíš trčit dolů do té vody. A teď zafukej. No a ještě. Hele, pojď, táto ti ukáže. A teď vezmi papír a přilož na to, na ty bublinky. Tak, až... Pak můžete přiložit na další část toho papíru. Tak, a přiložíš takhle, takhle, hele, vyndej brčko. Polož ho vedle. Polož ho vedle, tenhle ten papír. Polož ho vedle. Tak, a přilož to na to takhle z vrchu. No. A udělej si obrázek. Jenom malinko se má, jenom malinko. Aby ty bublinky... Tak, podívej se, tady máš obrázek. A uděláme tady tenhle ten taky. Musíš strčit do vody to brčko. Aši, podívej. Musíš až dolů strčit to. Počkej, to zvíješ, Aši, pozor. Uky, dávej na ním pozor, jo? Aši, umám ručičku, ale podívej. To není moc barevný. Tam cílí, no. A to neštino je modré. No? Tak chceš... No, tak vyfoukni, ať můžete ještě na tenhle papír přidat. No, podívej, můžu teďka já? Podívej, a teď takhle přiložím. Yeah! No, teď je to červený konečku. No, tak udělej si obrázek, ať to tady nahraju, ať vidí všichni. Takže... Musíš dolů to brčko dát, Ašiku, dolů. Aši, podívej. Tak. No, krásně vybubláváš. No, Aši, teď přilož papírek. Dej papírek. Polož brčko vedle. Polož brčko vedle. A jenom malinko, jemně přilož, jo? Jenom jemně. Dáme papír. No. Tak, no stačí. Podívej. No. Tak a táta teďka přiloží. No, teď je to červenější. Ukaž tatínku svůj obrázek všem.